Pánové, vítáme vás na 57. ročníku filmového festivalu pro děti a mládež ve Zlíně a zde ve studiu Filmlabu už vítám herečku a nově i scénáristku Danu Chodirovou, omlouvám se velice, Daniela Chodirová. Vy jste teď přednedávnem... Taky teda zdravím, dobrý den. Vy jste před pár hodinami tady měli premiéru vašeho filmu Dukátová skála, kde jste teda napsala scénář a jste tam hrála, tak jestli nám ten film představíte? Tak je to rodinný film pro děti i pro dospělí. Není to jako jenom pohádka, i když tam máme nějaké takové tajemné pohádkové motivy, ale vlastně jsme to vytvořili tak, aby se u toho bavili nejenom děti, ale i dospělí, aby když prostě rodiny jdou do kina, tak aby to nebylo o tom, že dospělí se nudí a děti se baví, anebo obráceně, aby si tam každý něco našel, takže snad rodinný se nám to film. Povedlo, rodinný film. A jakou postavu tam hrajete? Já hraju maminku Pavla Bláhy, který mu se přezdívá Pako, protože je takový specifický, hodně chytrý, ale těžko se s ním komunikuje, protože se mu stal úraz před asi půl rokem tomu té postavě jeho, takže je na vozejku, takže řešíme takový ty trable, když se člověku stane takováhle tragédie, tak jak je na tom psychicky, jak jsou na tom psychicky ty lidi kolem, tak to je takový výchozí bod pro tu naší rodinu. A kde jste tenhle námět, kde vás to inspirovalo? No tak to je námět, který vlastně vychází z pověsti hradu Lukova, protože jako každý správný hrad, i tento je opředený řadou různých legend, tak jsme si vybrali takovou speciální legendu o Černé paní. No a propojili jsme to vlastně s dnešním světem, se světem, který se vlastně týká každého z nás. Takže jste vycházeli z legendy toho hradu a na... Z legendy, ale potom vlastně i z našich zkušeností, z toho prostě, co známe z dnešního života. A kdo v tom dále hraje v tom filmu? Co se týče těch dospělých, tak Martin Dejdar hraje Kastelána, Kristýnka Kociánová a Filip Blažek hrajou další rodiče, Martin Zounár, Katka Brožová, ještě další vlastně pár rodičovský a pak ještě mého bratra hraje Martin Sita. A pak tam je ta poslední rodina a tatínka tam hraje Andrej Hryc a jeho dceru Petra Faltýnová, to je z těch dospělých. A pak ty děti, což jsou takový ty hrdinové, kteří se potom vydají objevovat tu legendu, tak to je Justinka Ela Klimešová, Bořek Čermák, Sára Dejdarová, Jonáš Hloušek a můj syn Samuel Gertiak. Na to jste skoro zapomněla. No, on má totiž takový složitý příjmení, takže já vždycky se úplně bojím, že to říkám špatně, stejně jako vy jste řekl špatně moje příjmení. Tak... Ano, ano. To je takové komplikované. Kromě toho, že teda hrajete momentálně ve filmu, tak jste známa i divadelní herečka. A kromě toho máte takové specifikum, že jste dvojnásobná mistryně v pole dance. V pole dance, no. Tanec na tyči. No. Jak jste se k tomuhle dostala? Tak taky takovou vlastně náhodou. No, to je stejný jako s tím scénářem. To prostě mě tak jako něco potká, tak když se to tak jako něčeho dotkne, tak se do toho pustím a nepřestanu, dokud někam nedojdu. No, tak vlastně mi to stalo i s tím pole dancem. A vám se ten sport vlastně překlikl i do divadelní role, jestli to... Je to tak, mám teďka vlastně dvě představení, kde se objevuju na tyči. Jedno je v divadle ABC August, kde hrajou dceru ředitele. A mám tam, protože to máme jako ve varieté, tak tam mám vlastně dvě vystoupení na tyči. A pak máme jedno nádherné představení, které se jmenuje Naked Truth, neboli Odhalená pravda. A to je vlastně šest holek, který se seznámí na kurzech pole dance a tam hraje Markéta Plánková, Petra Špindlerová, Gábina Míčová. Prostě všechny se vlastně alternujeme, takže je to dohromady je nás vlastně 11, protože jedna postava není alternovaná. 11 výborných, zajímavých hereček, každá úplně jiná, různě věkově, různě i postavou a milujeme to, je to obrovská legrace a zaplať pábu, musím zaklepat, jsme vyprodaný.
To je nádherné. A nacházíme se na festivalu pro děti a mládež, tak jste tady potom i s dětmi, budete procházet program s dětmi svými? Teď tady mám sebou syna, který taky hraje v Dukátové skále, a večer přijede dcera, která bohužel dneska má celý den gymnastický závody důležitý, takže já neustále čekuju mobil, abych věděla, jak na tom je a jakmile do závodí, tak sem za náma přijede taky. Takže si aspoň den užijete takového rodinného přesně festivalu. Tak. Je to tady nádherný a počasí, já nevím, jak to tady děláte, že to i loni to takhle nádherně vyšlo, letos zase, že je krásně a tady už vím od loňska z natáčení, že je tady nádherná příroda všude všichni kolem. Všichni se modlíme, aby vždycky to počasí lidi vyšlo. Lidi jsou příjemný, fakt je to nádherný tady. Tak já děkuji za rozhovor, užijte si festival, byť jen třeba na jeden den a s váma se uvidíme zase v dalším vstupu. Naschledanou. Tak děkuji.